Já se jmenuji Věra Prachařová, pracuji jako knihovnice v obecní knihovně ve Velké nad Veličkou. Pracuji zde asi 7 let. Nepocházím přímo z Velké, pocházím tady z menší vesnice Kuželov, které do práce dojíždím každý den autem asi 5-6 kilometrů. Této práci, když to vezmu, jsem se možná věnovala od malička, protože moje maminka byla knihovnice a ještě je dobrovolná knihovnice v knihovně Kuželov. Přede mnou pracovala tady v knihovně ve Velké, takže jako dobrovolná knihovnice v knihovně Kuželov jsem za ní samozřejmě pobíhala od nějakých 5 let, jsem pobíhala do knihovny i za ní tady do práce, takže ale pracovat jsem se tady pracovala až tady těch 7 let. Knihovna je umístěna na kulturním domě tady ve Velké nad Veličkou, ale ten se v současné době rekonstruuje. Doufáme, že bude hezčí, větší a lepší, krásnější. A takže jsme přestěhovali část knihovního fondu sem do školy, do také malé třídy, kde jsme přestěhovali zhruba tak nějakých asi ani ne polovinu svazku. Zbylé knihy zůstaly na kulturním domě. Když přijde čtenář, knížku požaduje, tak knížku na požádání přinesu. Za ten rok knihovnu navštívilo přes 5 000 návštěvníků. Ten střední věk bych řekla, že chybí a děti chodí jenom spíš na doporučení nebo spíše možná donucení paní učitelky, která jim dá četbu a musí přijít. I když tady teďka mám vedle sebe 5. třídu a 5. třídu láká ta knihovna, takže páťáci jsou tady teďka pořád. Jako řekla bych, že možná děvčat je víc, ale i kluci tady vždycky najdou nějakou tu naučnou literaturu, která je baví. Děti ze základní školy chodí do knihovny, teďka tady v těch prostorách to bude horší, ale jinak chodí do knihovny v listopadu a v březnu. V březnu měsíc čtenářů, v listopadu týden knihoven. Pořádám pro ně, vždycky jim povídám o nějakém spisovateli na podomluvě s paní učitelkou a potom pro ty mladší různé nějaké besedy pořádáme a pro ty starší snažíme naučit, jak vyhledávat ve fondu, jak využívat online katalog, spíš takové praktičtější věci. Teďka tady už jsem měla asi 3x osmáky a včera 6 v těchto malých prostorách, ale je to spíš jenom tak, že přijdou na doporučení, ty paníčelky mají nějakou tu četbu na měsíc, takže paníčelka sem s nima přijde a tu četbu si tady něco málo jim povím a oni si vyberou přímo ty knížky. V knihovně je kolem 19 000 svazků. Tady mám si myslím tak 8 teď. Knížky máme pro děti do 9 let, jsou označené červeným štítkem, od 9 let zeleným štítkem, poté je to beletrie pro dospělé, ta je taky rozdělená na krásnou beletrii a detektivní romány, ale tak to je taky krásná beletrie, ale mám ty detektivní romány vytřízeny, aby se lepší hledali. Potom něco málo ze sci-fi a pak máme samozřejmě naučnou literaturu, která je označena čísly. A je zajímavostí, když přejdu z těch dětí na holky, tak holky přeskočily asi dívčí románky, ale půjčují si knížky o upírech. A kluci asi spíš takovou tu naučnou literaturu, radši prohlížejí obrázky, jak asi aby četli. Chlapi mají rádi detektivky, ženské nějaké také ty zamilované románky, ale taková ta klasika. Chodí spousty maturantů, bere tu klasiku, kterou potřebují k maturitě. A někdy je zajímavé, že se vrací i ty, co na té základní škole nečetli, že potom fakt přejdou a čtou i ty nečtenáři, čtou tady tu literaturu, kterou musí tu povinnou. Vyřazujeme knížky, určitě spíš takové, co jsou takové opotřebované. Měla by se správně kniha, která není 10 let čtená, vyřadit, ale většinou lidi mají rádi takové ty novinky, to bychom potom vyřazovali jenom na kupování nové knížky, protože i to čtení se obměňuje, takže to, co četli před 10 lety ženy, tak teďka je nebaví, chtějí trošku něco jiného, trošku takové, teďka ta třeba převládá i takové trošku erotické románky, mají rádi ty ženské, takže to se nedá říct, ale určitě knížky vyřazujeme a knížky nové nakupujeme. Nabízíme je lidem, rozeberou si je, někdo z toho třeba je to takové zvláštní, tvoří z těch knížek lidí a potom to nepotřebné, opravdu takové ty hodně rozbité se bohužel opravdu dávají do papíru. Určitě ve vyhledávači, když dáte obecní knihu na Velká nad Veličkou, tak vám vyběhnou stránky knihovny, na stránky knihovny dávám, mám tam fotky, mám tam půjčovní dobu, kdy fungují, jak všechny možné informace se tam dozvím, mám taky stránku Facebooku pro ty mladé, protože když jsem jim řekla, že jim odešel e-mail, že mají třeba vrátit knížku, tak mi řekli, že na e-mail vůbec nechodí, takže jsem se ptala, co čtou nebo kam chodí, tak na Facebook, takže na Facebooku máme taky svoji stránku a dáváme tam všechny informace, které jsou důležité o knihovně. Ale knihovna teďka je takový výhodný systém, má výpůjční, jmenuje se Klavius,
který opravdu umožňuje si myslím těm vstřícnostem čtenářům, že si můžou, nebo že jim odejde ta předupomínka, že prostě vidí, jo, že za nějakých 35 dní a už bych měl knížky vrátit, že jim to přijde na ten mail, ale základem je toho, aby na ten mail někdy šli a podívali se a aspoň ty knížky prodloužili a nebo přinesli vrátit. No. Na stránkách knihovny máme online katalog, na kterém si můžou čtenáři vybírat. Ten si myslím, že teďka je takový oblíbený i pro ty studenty. Ako teďka, když tady nemám spoute naučné literatury, tady mám úplno minimum přinesené, takže student si vybere na online katalogu, napíše mi mail, já to zrovna zkouknu a s tím mám, nemám, a když čas kulturu jako přinesu a když přijde do knihovny, tak ho tady ta jeho hromádka už čeká. Existuje takzvaná meziknihovní výpůjční služba, knížky objednáváme buď z knihovny z Horonína, jsem jezdí jedenkrát za měsíc, nám vozí výměnný fond, knížky, které nám oni půjčí a my je tady půjčujeme, to je většinou beletrie, tak ale při tom rozvozu si vždycky, když nějaký ten student potřebuje nějakou tu naučnou literaturu nebo i beletrii, tak si vyžádám, oni mě přivezou, což to se neplatí z toho Horonína, anebo teda je ta klasická meziknihovní výpůjční služba, že objednáváme z různých jiných větších knihoven, tam se teda platí poštovné. Hodně využívám knihovnu Moravskou zemskou v Brně, knihovna Havlíčku, Bruh a Ústí nad Labem. To jsou takové asi tři největší knihovny, ze kterých objednávám knížky pro studenty. Já si myslím, že papír je papír pořád, že ale někdo si řekne, čteč, já mám čtečku a nepotřebuji číst, ale stejně se vrátí do té knihovny a jde si vypůjčit, řekne, že je to lepší papírová forma, než někde na internetu do nějakého malého tabletu nebo na počítač. Podle mě nevím, co bude do budoucna, ale ty já teda e-knihy zatím ještě taky nepůjčuju, tady zatím nemáme v těch větších knihovnách, to tak funguje, ale myslím si, že knížka je knížka. Uvidíme, co do budoucna bude.